Dámy a pánové, vítejte zpátky u vaší oblíbený, ještě pořád nedokončený, i když Melichar to zvládnul už před týdnem, série na hru Spider-Man. Máme tady buchví kolikátou, 19. nebo 20. epizodu a dneska si dáme jenom hlavní dějovou linku, protože... sice tady samozřejmě je tu na táboru, ale kdo na to má mít do hajzlu čas? Máme tady ty dva nové obleky, tenhle rychlostní, který se mi nelíbí už jenom od pohledu, a tady ten Mark 4, který bych i zvážil. Šel jsem udělat nějaký úkoly, aby jsme měli dostatek žetonů, takže bychom jsme mohli mít, ale zase na druhou stranu, on nemá prostě tu cool abilitu, tady je těch železných paží a mně se líbí tak strašně moc ty železný paže z těch Avengers. Sakra, prostě pan Stark dělá moc cool designy. No, tak jako tak, teď máme teda hlavní misi, že musíme zastavit Skorpiona. A protože ten tady chce teda otrávit pitnou vodu v New Yorku, což by byl velký problém. And he wants to torture you, which I respect. Damn it! What did he inject me with? Mě nikdo neřekl, že tuhle hru dělal Ubisoft a proto musí mít povinnou drogovou pasáž. Is that a sea of poison? Can't be. This can't be real. Yogi a Reggie, Mike, kdo jsem a kam v životě směřuji, bratři? Ups. Ano, jo, že mi jet neprospívá, to docela dává smysl, ale proč do hajzlu Spidey se drží s těma sítěma tak strašně nízko? Nebo se nevím proč, ale on se nechce vyhoupnout nahoru, to fakt, co děláš, Petre? Wow. What the? Is that a sea of poison? Can't be. This can't be real. Must be the poison. But I can't take any chances. Gotta get to higher ground. No, takhle, musíš se pořádně vyhoupnout, ty vole. Když zůstaneš to, když zůstaneš strašně moc blízko toho jedu, tak to pak dopadne špatně. Dobrý, takže celý New York je zaplavený jedem. A je hrozně milý, opravdu. Ten zelený filtr tomu prospívá. Tak. Jdem to zanalyzovat, zjistit, co se tady kurva děje, kdo si to tady, co mi to stříknul, co mi to právě teďko ojebává mozkový buňky. Okay. Should be safe for a minute. Need to analyze the neurotoxin so I can create an antidote. Scorpions made some upgrades. Fuha, my budeme, no jo, samozřejmě. Test to tady dlouho nebylo. Tak, já bych to udělal. Takže tam jebnu tady to a ještě tady udíme jednu tuhle, to by bylo. A co se týče té druhé, tak by mělo stačit takhle a takhle, že jo. A jap. Hallucinogenic neurotoxin. My brain will create nightmares that my body thinks are real. I have to create the antidote fast. First I need a natural steroid. Extract from an Eclipta alba plant should do the trick. ESU's greenhouse is nearby. Hope it's in season. Tohle co je pěkně sadistický, opravdu. Škorpion, ty měl pravdu ohledně toho mučení. Doc Ock tady. Ten tomu se to líbí. Akorát, že ten to teďko nevidí, ale myslím si, že už je určitě informovaný o tom, že to bylo úspěšný. No. Čas na protijet, než ty halušky budou horší. Eclipta alba should be inside the greenhouse. There it is. Oh yeah. Where'd it go? Kdo mi ukradl tu kytku? It can be both. Doc? It's just the hallucinations intensify. You can get through this. Doc, you sound... Like I did before the neural interface affected my mind. My obsessions were always there, but the interface allowed me to fully embrace them. I have to fix this. Fix you! Somehow! Peter. Always trying to shoulder the responsibility.
even when there's no hope. I can't tell you how many times your unfettered optimism has kept me going when things look bleak. I'll miss being with you. I really will. I'm sorry, Dylan. I'm so sorry. Yes, yes, you're sorry. There's the Eclipse Doll. A já myslel, že když budu mít to kytko, tak to bude lepší, ale teďko to vypadá, že... Teď to vypadá, že jsme na tom ještě hůř, protože... Jo... Gigantický škorpioní vocasy, no není to kurva paráda. Scorpion? How did you get this number? Oh, ano, Macu. Já tě dostanu, Macu, ty vole, já si tě sežeru k snídaní, jak ten Big Mac v sobotu. Teda, než bych samozřejmě snídal Big Mac, protože to rozhodně není žádná vyvážená snídaně. Kurva fix, ale tyhle ty škorpioní vocasy jsou dost otravný, i když celkem působivý. Atropine's gone. Ajajaj, ještě musíme na jednu rozmluvu tady, do duše, do kovy. You're too late. Just as you were too late to help me. This isn't you, Doc. Ah, but it is me. The me polite society found in me. The parts of myself I suppressed. But you helped me break those chains. I'm sorry. I'll find a way to help you. I swear it. Já jsem idiot, sakra, jsem se za nic nezachytil. Wow, Peter zmizel normálně, jak na konci Infinity Waru, fíha. No, dobrý, no. A tadyhle ty halucinogenní pasáže, jakoby, které jsou vždycky před koncem příběhu, to je v takovém množství her, že já už prostě, já ani nevím, jestli je můžu brát nějak jako vážně, protože to fakt jako bylo v takovém množství her, ve Far Cry jsou tyhle ty sračky, Dying Light tadyhle to bylo, Dishonored samozřejmě, v Evil něco takového nechybí, tadyhle to máme, takový jako klišé, který pokud jste hráli nějaký množství videoher, tak vám dojde, že jste to opravdu viděli hodněkrát. Please, just talk to me. I can help you. So you can treat me like all the rest. Taming me, suffocating me. No, I will let my genius shine on its own. I saw you, Peter, taking notes, stealing ideas, a rat in my own lab. There it is, the atropine. No dobře, do třetice všeho dobrýho. Hej, já jsem slyšel, že New York je extra nádherný v tady v tom jedovatým ročním období. Jenom se podívejte na ty tvarvy. Akorát, že ty ulice tady jsou zatopený, jak kdyby to byly posraný Benátky. Tak a už se jenom potřebujeme dostat pro tu finální látku na to, aby jsme měli něco, co zneutralizuje tenhle ten hnusný jed.
Problém je, že těch vodcasů je tady opravdu, opravdu hodně. Teďko si normálně připadám jak Piper Perry v tom jistém snímku, kde jich měla na starosti taky opravdu, opravdu hodně. Každopádně to není vůbec přístupný film. Ježišimaria! Ok, dobré. Bezpečná půda, ty vole. Tahle ta hra, podlaha je láva, mě fakt nebavila. Ale to nebylo vtipný, ok? Scorpione, příště zahrajeme klasickou hru. Rozflákám ti držku, konec. You're just like Osborn, trying to steal my genius. Everything that happens now is your fault. Thought I forgot about you. Scorpion. Pane Scorpion. Pojď sem, ty sráči. Tak, nejdřív pomotat, potom zmlátit. A on bude takhle ještě přelítávat jak světýlko mezi těma ostrovama, jo? To je roztomilý tohle. Fakt, že jo? Moment. Jo, dobrý, ještě abych tady nezalítnul dolů. Jo, to je trochu víc škorpionů, než kolik bych normálně chtěl během běžného pracovního dne. O dost víc škorpionů, než bych chtěl, musím přiznat. Tak, jednoho po druhým. Nejdřív se střelit a potom je naklepat. Možná bych klidně si mohl tady trošičku pomoct, jo, ať to máme rychlejší. Pojď dolů, hej. To je on, čo. Jo, další. Další pán na holení. Tak, přilítnou k němu. Kombo tady končetinový. Kdo ještě? Ale jo, no, máme. Ještě chybí jeden poslední a jsme doma. Kurva, fix, tohle to jsem udělal špatně. Co to právě kurva ten Spidey zandal? To je jak bojovat na internetu proti trolu. Sejmeš jednoho, objevej se další. Kurva Spidey, díky moc, hej. Takhle přesně se cítím. Where'd my suit go? I think I took decontamination a little too far. I'd better put some clothes on. Ten pohled se mi líbil. Let's just go ahead and forget that ever happened. Co už no, hej, jako, ale zase na druhou stranu tady vidíte, že Peter je tak zasazený do té práce toho, že je Spider-Man. Do toho, do té role Spider-Mana, že nosí trenky, který mají jeho vlastní logo. A to si musel nechat udělat na zakázku. Nebo vlastnoručně, protože nikomu nemohl říct, že chce Spider-Manský trenky. I když no vlastně on je známý po New Yorku, takže se to může asi prodávat jako merch, že jo. A on by to prostě jenom koupil, že by předstíral, že je fanoušek, takže by nikdo netušil, že si je koupil opravdový Spider-Man. Ano jo, samozřejmě, i když teď momentálně tady další super záporáci likvidujou celé město a máme tady velký finále hlavní dějový linky, tak stejně je čas na to si tady prostě udělat nějakou vedlejší misi. Takže bohužel musíme, no, bohužel jako musíme teď jít na ten vedlejšák, ale tamhle budou někde zamčený ty lidi, tak já se podívám. A jo, to zase bude celý kemp, pokaž mi, co to tu máme. Vězni, to je klasika. A další oblek je 37, takže příští level, no tak ten stopro uvidíme. Jackson je tady. Perfektní úhybu a 15 rozhodujících úderů. Já prdel, tolik. To je 15 rozhodujících úderů, to budu muset mít. Ok, to by šlo, ale budu si muset dát tu schopnost, která mi nabíjí to soustředění, protože bez ní to nepůjde. To je to, jako fakt mi nenabíde tolik soustředění. I když by tady bylo, i když tady bude 6 vln, že jo. Aha, oni ještě furt nevědějí. To jsou idioti. Hej hoši, je tady pavouk. Pravděpodobně vás tady zmlátím do posledního. Mohli byste se začít snažit, chlapci. No, vydá, ok, už se svolává na večeři. Ne, furt se ještě nesvolává na večeři. A ty mosty tady mají docela dost pěkný, ne, že ne? Jo, aha, jsem to prolítnul takhle. A potom zpátky, ty, to byl comeback jak svině. Krása. Moment, tamhle to někdo prej slyšel.
abych se na to podíval, co jsi slyšel, bratře. Snad si neslyšel nějakou obrovskou kopačku přímo do ksichtu? A dobrý, já už jedeme druhou vlnu. Tak. Ty rozhodující údery, abychom jich dali 15, tak to bude chtít. Kolik oni chtějí? Jo, oni chtějí 15 perfektních úhybů, kurva, to je na hovno. Musíme vždycky zkombinovat dva za cenu jednoho, takže takhle jeden a takhle rovnou druhý, máme dva. Když tohle uděláme 7,5krát, tak se dostaneme ke kýženému efektu, který potřebujeme. Okay, tak toho jsem vyřadil rychlejš, než jsem myslel. Co se týče těch úhybů, no, tak to se dá nafarmit klidně na jedno menemákovi, že jo? Už to samozřejmě neposeru. Zachráníme tady lidi a pak se nám odemkne hnedka hlavní úkol, takže půjdu přímo na něj. Rozhodně nebudu nikde zdržovat, okej? Okay? To bych nebyl přece já. Nepůjdu na žádný další zločiny nebo takhle, nope. Rovnou na Raina. Mě by tam být potom Raino druhý. Už je třetí vlna, kurva, fix hoši. Jste nějaký rychlý, to já jsem zapomněl aktivovat tu ability toho soustředění. Sorry, moje chyba. Tak. Dobrý, teďko, aby se mi to pěkně tady to, ať mi to tady nabejvá to soustředění. Já tady budu jenom spamovat ty dokončovačky. Kurva, on tady tohle je vlastně docela overpowered, protože jak máte koupenou tu abilitu, že máte dva za jeden dílek a tohle to vám nabije plný tři dílky, tak vy tady sejmete bez problému 6 frajerů. A jedete jistě. To je celkem cool. Ale se jí nezastavím vůbec. Ty dokončovačky tady budu mít jak nic. Tak, moment. Ještě furt nám něco chybí. Jsme doma. To bylo 14, ještě třebuji jednu finální. A pak samozřejmě ty perfektní úhyby. Což, jak říkám, tam potom stačí si jenom pošetřit jednoho. Ale lepší to bude udělat asi, když jich je tady ještě furt víc. Tak. Pojď. Dobré. 15 z 15. Ale proč se mlátíš, kámo? Proč se mlátíš? Ok, a teďko ty perfektní úhyby. A máme to. To je 6. Tohle to je jenom taková pěkná obrana. To jste 7. Tady máme 8. Blbečci, jak se tady ještě nechají jako zalepit. Kam vy jako jdete, hoši? Ok, tohle to nevím, proč se nepočítalo. Oh, tlouštík. Tlouštík alert. To bylo normálně, kurva, on je tak... On je tak tlustej, že zajel do toho kontejneru, má ho odtlačil a teď on je v tom kontejneru, to prostě prolezl skrz stěnu toho kontejneru. Zajímavý, tyhle metody. A je. Tak, 12, pojďte hoši, hej. Pak vás tady dodělám, no mám vás najebu nahromadu. A teď vyskočil z toho kontejneru zavřený, jo, taky dobrý brácho, ne, tohle to si nechte, díky. Je tady někdo, kdo mě najebe, nebo jak teda? Já jsem si aktivoval ještě ten boblek. No a máme to, tak. Dobrý, rychle to skončit tady. Fuck je, yeah, ono. No, tohle je docela rychlý vyklizení kempu. No, samozřejmě to. Kdybych ho mohl ignorovat, nebo takhle, mohl jsem si vybrat nějaký jednodušší zločin. Rychlejší respektive, abychom mohli pokračovat okamžitě. Nebo skoro okamžitě v té hlavní lince. Bych nebyl já, že jo, když vidím tady kemp. No to bude takových 500 expů jak nic. Dobrý. Kdo zbývá? Finální vlna. Kurva, není jich tady málo, ale tak to ono v té finální fázi hry fakt není nikde. I ty zločiny jsou dost narvaný. Prostě je všude zájem, hej. Ok, moment, uděláme elektropavučiny ještě. Ty jsou tady jako to, co je tohleto? Kurva. Setkání anonymních těch raketomečíků do prdele, a 4 tam tyhle s tubusama. 4 normálně tady s trubkama, stojí vedle sebe. To je jak začátek nějakého špatného vtipu, oši. Tyhle všechny tady probí. A ještě zakombinujeme s pavučinovými granátama. Tak. A máme přistříkaný. Většina z nich je vyřešená. Ještě jeden střelec. Tamhle frajer asi nahoře, že jo? Mhm. Samozřejmě, že jo, blbeček se o mě odjebe. Já bych, ale, Pítre, dej mu ten finish! OK. A chybí... Úplně poslední, jo. Tak. Hlavní dějovou linku, prosím. Jsem ready, vězeňský tábor.
vyčištěný. Teďko pustíme lidi, oni budou, o díky, díky Spider-Man, haha. Captain, the inmates and all their guns are webbed up and waiting. Thanks, no way we could have taken them without collateral damage. I hope the locals appreciate you. Místní mě ocenějí, včetně Jamesa, ten konečně řekne, že zmýlil jsem se. Spider-Man byl opravdu New Yorkský hrdina. Okay. I need to get after Scorpion, but I haven't seen Aunt May face to face since the fire. Think I can afford a quick pit stop at Feast. Okay, dobře, menší zastávka ve Feastu, zkontrolovat tetičku. Rodina je důležitá, Spidey. Ne, jako hej, souhlasím, rozhodně. Ale Jameson, ten tam bude a Spider-Man byl hrdina. Jen jsem to pouze. Byl jsem tam, byl jsem příliš slepý, než abych to viděl. Pane, ukradl vám oblek. Je to zločinec, je to prostě a jednoduše rozba pro celý New York. Já neumím správně dát ten Jamesův hlas, protože on mluví tak kurevsky rychle. Prostě ty vole. J.K. Simmons se narodil proto, aby hrál Jamesa. Byla jedna z nejlepších částí všech tří těch původních Spider-Manů, teda původních, no, prostě s Tobey Maguirem. That obvious, huh? Yeah, understandable though. Man, the high-minded, generous part of me wants to say, never. Being a true friend means being there, even when people lose their way. But with what Otto's done, I just don't know, Pete. I guess you have to decide if the Otto Octavius you knew is still in there or not. Maybe if he was ever even in there at all. Yeah. Yeah. Hele, píte, ten sápek vypustil biologickou zbraň, která má zabít celý New York. Prostě, ok, hele jo, byli jste spolu kámoši a všechno, ale... I'm okay. Didn't you tell me something once about accepting that I'm human just like everyone else? You and Ben. Masters at turning my own words against me. I am fine, Peter. Just a little rundown. Where's Miles? Could he help out? No, he is. He's off picking up medical supplies from the relief center. It's amazing how quickly we go through antibiotics. Okay. You stay off your feet for a bit. I'll organize the unloading and check in with Miles. Deal? Deal. Give me a chance to nurse my wounded Parker pride. Come on, Miles, answer. Don't make me worry about you and May. Milesy. Neplánuješ nám tady náhodou nějakou stealth misi, že ne? So much for a milk run. And a bunch of convicts even do this. Looks like an exploding bulldozer went through here. Jo, samozřejmě, že jo. On jde pro antibiotika, akorát, že všechny antibiotika jsou momentálně už jenom v rukou uprchlých vězňů, samozřejmě. Běž to zkontrolovat, Parchante, já se tady podívám do doků. Do těch samých doků, o kterých jsme dostali informaci, že se tam pohybuje nějaký nasranej rusák v obleku, prej, takže... perfektní místo, Milesy. Vůbec nevíš, do čeho jdeš, ty hňupe. Ok, tady nic. All right. Over there. I hate watching Benson. Need to get past these guys. Kurva, fix, jak já to tady proběhnu, tady jich není zrovna málo teďko. To by mohl zkontrolovat von. Jaha, on přijde k tomu takhle. Prtěle. Jo, možná jsem měl, počka, nejde tady vyskočit. Aha, jde. Tady je sice taky hnedka frajer. A tak tohle bychom se mohli... to bylo těsný. Běž až k tomu, brácho. To je hodnej pán. Ty okolo těch krabic to teď bylo mega těsný.
Neběž! Malé mě zmerčil. Žádný antibiotika, ty, to je pokaždý nedostatkový zboží. Tento čekne, sniper mě snad netrefí do palice. To je idiot, ten sniper vůbec nic nevidí mimo ten laser. Nemá scope nebo něco, what the fuck? To je jedno, nebudu si stěžovat. Budu radši, když tady leto budeme mít co nejrychleji za sebou. Amoxicillin. Perfect. That is a damn large myth. I found the exploding bulldozer. Supply routes and schedules. Now! Yaskazal! Gentlemen, I apologize. My associate is inelegant. He doesn't understand the fine art of persuasion. Stop! Did not need to see that. What was that? Check it. Now. Uh-oh. Don't think he saw me. Time to get out of here. Oh, myslíš, že tě neviděl, jo, Milesy? Protože... Tohle vypadá jako, že tě viděl až příliš dobře. We're having fun with lights now? I will have fun with your feet. Ten kokot. Come out, and I promise not to crush. Jo, jo, já si myslím, že ti bohužel nemůžu věřit, pane Rhino, okej? Okay? Podle mě mi rozmáčkneš obličej jak nic. A do prdele. Okay, tak jo, to byl rozmáčknutý obličej pod podrážkou tady těch krásných ruských bot. Dobrý, no. Don't think he saw me. Time to get out of here. Tady asi bude, já budu muset chvilku počkat v tom kanále, než on to projde. No běž, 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 doprava, frajere, doprava. Tak, jo, on se teď nedívá, protože tady on půjde semhle doprava a já to přeskáču tady. Parádička. Ok, akorát, že to bohužel do piči. Ten už je zase tady. To jaký teleport má. No, tohle bude ošklivý. Dělej, dělej, musíš rozbít všechny ty dřevěný bedny. Tady, ano, ty, smešně. Je. Jasně, tak, tamhle máš další dřevěný. Jo, ukaž těm bednám, ty vole. To je normálně něco jako Crash Bandicoot, akorát nosorožčí verze. Takže jako, co a dobrý, já bych si to zahrál. Rozfláka bedny, pravděpodobně v nich jsou ty jabka, on je úplně miluje, že jo. Musí získat všechny, jinak mu na konci levelu budou padat ty bedny na hlavu. Zatím pěkný, chytil nás jenom jednou. Kontejner? Jo, jasný. Akorát, že wow, teď mě viděl moc, teď mě viděl až moc dobře, já myslím, že mě stihne dostat. A myslím, že mě stihne dostat, no dobrý. Tak, tady ho přilákáme, takže... Tyhle bedny nevyřeším sám. Dík, Rhino, jsi fakt kámoš. Skvělej parťák. Tak, zase běž do píče. To je hodnej kluk, normálně. Já to říkám pořád.
To jsou ty rusáci. Kid. You can't just push people around like that. Or what? Like this? Kid's got guts. Hip squared. The hell's he saying? Not gonna be saying anything in a second. Oh! You want a taste? Nah, I'm good, kid. You want a taste? I gotta work on my fight banner. Miles? Hey, I've been trying to reach you. You okay? Hey, so, don't freak out, but, I gotta fill you in on some stuff. To Miles je fakt jak MJ, vždycky vlezou na nějaký místa, je tam stealth mise, oni to fakt potřebují, ve finále jim to vyjde, ale Miles nepotřeboval zachránit ode mě, takže to je dobrý. Bylo, to byla celkem v pohodě stealth mise, ta ubíhala rychle, byl tam Rhino. Stick close to Feast. If the convicts get desperate, they may try to raid the shelter. Way ahead of you. Anything else happens here, I'll let you know. Great. Thanks, Miles. No. Perfecto mundo. Takže dáme a pánové, já myslím, že tohle asi bude všechno pro dnešní epizodu. He's attacking Oscorp's relief centers. Think I know which one he's hitting next. Reports of a possible earthquake and or demolition derby at the Harlem Center. Sounds like our boy headed there now. You holding up okay? Tired, but hanging in there. We'll get through this. Keep the faith. Sounds like our boy. Okay, máme odemknutý nový oblek, že jo? No jo, Ghost Rider. Přízračný pavouk. Vypustí nestabilní vlny ničivé nadpozemské energie, bůh ví odkuď. Tenhle oblek vypadá hrozně. Na klasického Spidermana samozřejmě, ale jako kurva fix. Tohle je tak absurdní, že to prostě chcete, že jo? Takže tohle je takový Ghost Rider. Tohle je Nicolas Cage pod tou maskou, kdybyste to náhodou nevěděli. Že jako... Proč ne, ale budeme si muset vybrat, který budeme chtít udělat. Tak jako tak, tady máme ještě tohle a hlavně tohle, kdy budeme moct vzít raketu pomocí pavučiny a hodit jí zpátky. To je vždycky cool, to se hodí. No, dámy a pánové, tohle bude všechno teda pro dnešní epizodu s tím, že nejsme vůbec daleko od velkého finále. Já si myslím, že jestli teďko budu dělat jenom hlavní dějovou linku, což budu dělat, protože a takže už opravdu je čas ukončit Spider-Mana přece jenom. A příští měsíc nám stejně vychází DLCčko hnedka první, takže to není tak, že bychom okamžitě jako to, že bychom dlouho Spideyho neviděli, on se hnedka příští měsíc vrátí, aspoň na nějaký třeba dvě hoďky DLC, bůhví. Těžko říct, jakoby jak dlouhý to DLC bude, jestli to nabídne úplně nový oblasti, nebo jestli to bude jenom dějová linka, to jsem neskoumal, nevím, jestli vůbec ty informace jsou k tomu, tak jako tak. Tak jako tak, ale bych už vážně chtěl Spideyho dokončit, protože potom vlastně máme, zbývá nám asi týden do Assassin's Creed Odyssey, jelikož ho, měl bych ho dostat dřív a embargo na něj padá o 4 dny dřív, než vychází, protože ono vychází nějak 5. října, ale my na něj začneme, pokud to vyjde, Let's Play sérii už asi o 3 dny, možná o 4 dřív, takže budeme mít náskok takový pěkný. Takže tak, a plus ještě jsem chtěl ještě hodit
něco tomu. Možná budeme muset dát Plants vs. Zombies 2, ale ještě uvidíme. Tak jako tak, dámy a pánové. Myslím, že nám zbývají asi poslední dvě epizody Spideyho, takže já je zrovna půjdu natočit, ať to netrvá zase to. Ať tam nemáme nějakou nepříjemnou mezeru. Čili jako vždy, děkuju moc za sledování a uvidíme se u další části, která už pravděpodobně bude předposlední, je tomu tak, ale co se dá dělat. Tak jako tak, to byla docela dlouhá série, na to, že jako jsem původně čekal, že to bude rychlý, ale nějak tak ten můj odhad 25 epizod se vyplnil, řekl bych. A ještě pak můžeme dodělat nějaký ty vedlejší mise, pokud budou zajímavý v bonusových epizodách, to už pak asi bude záležet na vás a no, na mojí chuti, jako vždy samozřejmě, nebo nechutí spíš. Tak jako tak, děkuju moc, nezapomeňte, že každý z nás je tak trochu hovado. No a zase, nazdar. More and more listeners are warning that the mayor's Sable agents, ostensibly here to protect us, are behaving more like an occupying army. But let's hear it from the caller. Go ahead. They won't let me in my building. Said it's quarantine. I said, fine, let me in and I'll stay there. They pointed their guns at me, ran me off like a criminal. I got no place to go. Caller, this is deeply disturbing to me. I promise you, I'll bring it to the attention of the proper authorities. Emergencies do not permit the suspension of human rights. Your elected officials may not be willing to fight for you, but J. Jonah Jameson is.